Tak dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u pokračování vlastně ze stavby té želvičky, by se dalo říct. Já jsem původně nevěděl, jak to video jako mám začít. Nelekněte se, jsem oholený, protože jsem byl v divadle, moje dcery měly vystoupení, koncert, takže jsem se musel oholit, takže zase to určitě za pár dní zaroste. Jak říkal Verich, omládli jsme. Ne, samozřejmě, to je taková takový jenom momentální můj stav. Takže přátelé, čím začneme? To jsem říkal, že tady to ještě není dokončený. Radek mi vyrábí něco, nějaké další figurky. Rád zdravím tě. A já, abych tady jako nelenil, samozřejmě tady ještě budu spousty věcí dodělat, protože ta tráva, tu musím ještě stříknout, různě vystínovat. Ty kytky, popravdě je to jak v zahradnictví, což úplně asi neodpovídá té době. Určitě tady budu chtít ještě udělat nějaký strom nebo něco. Ale hlavně když jsem byl na výstavě v Čáslavi naposledy, tak jsem tak kupoval, jako kupoval. Koukal, jestli by se na to nějaký třeba doplňky ještě na tu diorámku. Tak jsem objevil jsem tu super firmičku, a vy to znáte, firma 49. Vůbec jsem to neznal. Pán dělá výborný jako 3D doplňky vlastně. Tištěný na tiskárně nejspíš, určitě 100% na tiskárně. Takže tady jsem si pořídil nějaký, nevím, jestli to tam vyloženě, tohle to tam budu dávat, to si nejsem ještě úplně jistý, ale líbilo se mi, tak jsem to koupil. Tady máme nějaký plynové masky, tak nevím, jestli bych třeba tady udělal nějaký takový stojan, jako že tam jsou na skládně nebo nějaký stoleček, že by byla třeba nějaká maska, uvidíme. To je jen tak taková sranda. Pak jsem si tady koupil krásné rybičky, jo, protože mám tady vlastně od dcery už víc jak rok. Tady mám vlastně tyhle ty pryskyřice. Epoxidy teda, ne pryskyřice, epoxidy, nebo pryskyřice to je vlastně. Na tvorbu vody. Takže Andělka se mě furt ptá, kde tady budeš konečně dělat nějakou tu vodu. Tak jsem si do toho koupil rybičky, takže tady máme je tam i štika, vidíte se štika, kapr, fakt nádherný, 3D, ty 3D tisk. Pak jsem si tady koupil výborná věc pro dvouplošníkáře, vlastně napínáky. A někdo mi píše, to se najzat. Napínáky, jo, což je super věc, vlastně, když chcete dělat výplety, že jo, takže to je další skvělá věc. Pak jsem si pořídil nějaký kanistry, který by možná šli použít taky na tuhle studio rámku, ještě uvidíme. Z jedné strany tady je nějaký znak vlastně, který se dá asi zlikvidovat, z druhé strany není asi nic, takže nevím přesně, jaký používali, možná byste mi v tom někdo poradíte, jaký používali Československá armáda, jaký používali kanistry, ale já si myslím, že to tady je takový evropský typ, co se v té době asi normálně dělal. A pak vrchol, co jsem si koupil, a co si dneska zkusíme, doufám, to nezničím, tohle to krásný kolo, jo. To je prostě nádherný kolo. A to bych tady chtěl někdy jako opřít o tu zeď, jakože na to přijel nějaký ten voják do toho bunkru. Uvidíme, jak to bude vypadat. Uvidíme, uvidíme. Pokud to taky nerozlám, protože podívejte se, jak je to strašně, nakolika je to strašně slabých těch jako jehličkách, že to 3D tisku, hlavně ty ostatní díly, které se nesmí vycvaknout, jsou taky slabí. A tady píšou, přátelé, tady jsem se dočet, při odstraňování podpět vrtání či dělení může dojít k nechtěnému odštípnutí nebo prasknutí modelu. Doporučuji proto, teď mi dejte pokoj, doporučuji proto výtisky před odstraňováním podpět vrtáním či dělením ohřát v horké vodě nebo pomocí vysoušeče vlasu. Výtisk tak změkne a není již tolik náchylný k prasknutí. Po vychladnutí výtisk opět získá svou původní tvrdost, to jsem vůbec nevěděl. Takže já tady mám, vypadá to, že tady mám hrnek s čajem, ale není to čaj, je to zalitá horká voda. Teď zase to být úplně vařicí, abych to se mi to nedostavilo. Takže já teď se to tady pauznu, uklidím si teď rozdělanou podložku z želvou a půjdem, pustíme se do toho kola. Jsem zvědavý, snad to nezničím, snad to nerozlámu. Takže přátelé, mám to tady to kolo. Já teda asi co udělám, tak to vyzkouším na těch kanistrech.
jo, abych to nezničil to kolo. Ty kanisty vlastně budu vyštípat, tam to není problém, tak já to zkusím to tam ponořit. Vezmu si tady nějakou pinzetu, tady mám takovou velkou zrovna. Taková velká pinzeta, spíš na grilování. Tak já to tam takhle na chvilku hodím do té horké vody, takže ne na dlouho. Tak. Uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde oddělovat teďko, jo. Stejně ty štípací kleštičky na to. Tady to teda je výhoda, že tady to můžu vlastně vylámat ty kanistry sami o sobě. Ale spíš mě zajímá, jak to půjde vyštípat. Vypadá to, že to je vyštípat dobře. Tady to je totiž slabý, tady to ten hlavní díl je silný, takže tady se ani tak nebojím, že bych to zničil, jo? To bych to možná ulámal normálně, protože to nemá tendenci se zničit. A dobrý, jak jsem to zkusil, tak jsem si tady nějaký hadr, abych tady utřel podložku, tak. A jdeme na to kolo teda, přátelé, tak doufám, že ho nezničím. To bych byl opravdu zklamaný, takže na chvilku tam takhle ponoříme. Tak. A jdeme štípat. Začnu teda asi s tím diskem, s tím. Já vám to trošku asi přiblížím, abyste tam bylo něco vidět. Doufám, že nepřiblížím to, jak jsem to zničil. To by mě fakt mrzelo. Vezmu si na to teda ale lupu, protože s tím brýlema toho moc nevidím. Tak. Jak se mi strašně líbí, jak to kolo je detailně udělané, to je fakt prostě paráda. Takhle vyštípu úplně ty. Tohle asi taky vylomí, protože to nepotřebuju, to mi tam akorát překáží. A tam něco bude vidět, jo. Jak dával jsem teďko na YouTube, a nevím, jestli jste z toho všimli, že jsem byl vlastně teďko minulý pátek, jsem byl pozvaný do kanálu Plastic Modeling k Mílovi. Jsem si to teda fakt moc užil, i přesto, že bohužel jako bylo to přes mobil, takže můj hlas byl ještě horší, ještě slabší, ještě jsem tam víc chraptěl. Ale jinak fakt to byla paráda. Takže s Mílou připravujeme nějaký další akcičky, co bychom spolu chtěli dělat. Zatím vidíte, že to jde docela dobře. Doufám, že to bude pokračovat, že neodštípnu něco, co nechci odštípnout. To bych byl fakt moc nerad. Tady teda už takhle odštípávám potom rovnou ty pneumatiky, tam jsem se tolik nebál, já jsem byl spíš bát u toho rámu, no. Bych tam někde něco nepoškodil, přece jenom ty. Tak, máme první kolo. Vidíte, krásně jemňoučký. Zvědám, jak to pak budu začišťovat, no, uvidíme. Já se ale musím k tomu rámu taky asi dostat, takže ono to chce asi opravdu začít tady s těma kolama. Jako už jsem ze 3D tisku na tu stavu, jste viděli, už jsem něco dělal, takže jinak stavuju samozřejmě, nebojte se, jako mám v plánu pokračování, ale vždycky člověk musí na to dostat tu správnou chuť, totiž jo, to je... To je prostě les různých těch jehlíček, nebo bych to nazval. Ještě to tam někde drží, záhle to drží. Ono se k tomu dostat není úplně jednoduchý. Ale my se tam prokoušeme, přátelé, my se tam prokoušeme. Fakt musím říct, že tady ta firma to má fakt krásný různý takovýhle
doplňky, že tam měli i zvířata různý, to jsem si teda nepořídil, ale určitě jednou taky nějakou kočku, psa, takovýhle věci. Jsem tam, myslím, u nich viděl. No tak, pak už to budeme samozřejmě začišťovat klasicky. Takže to mám kola a teď jdeme na tohle, já se to zase ještě jednou tam ponořím do té horké vody. Tady mám ještě potom samozřejmě pedály, tady jsou. Tak a musíme přemýšlet, kde to odštípat, abych to takzvaně nedojebal, jak se říká po česky. To není úplně po česky, ale... Hlavně člověk musí taky přemýšlet, co vůbec jako má odštípnout, jo? Aby se neodštíp něco, prostě, co třeba už je součástí toho modelu. Jo? Tady třeba to takový náchylný, tady to je hrozně slaboučký, takže tady musíme dát pozor, tady taky. Fakt je spíš lepší to, když tak odštípnu dál. Ale hlavně ne. Tady už jsem to odštíp, takže tohle dám pryč, aby mi to tam nemátlo. Tohle taky, tak, tohle taky dám pryč. Tady mám další část, já teda nevím, jak to zabírám kameru, doufám, že tam něco vidíte. Tady to bude utítěrný, koukám, tady už mám prasklý ten řetěz, ale to jsem neudělal já, to muselo. Jsem ještě neštípal. Patrně, ale patrně, tak. Dobrý, další čas jsem zvládnul. Teď tady máme hodně slaboučký díl, já se tam ještě zase znovu asi namočím. Vy nevidíte, vy vidíte moji ruku zvětšenou. Si myslím, že nemusím vám ukazovat, jak to namáčím do vody. To si myslím, že asi dovedete představit, jak to asi tak vypadá, namáčet něco do horké vody. Tak opatrně, Aldo, opatrně. Tak. Tak, to dám zase pryč. Tohle to je opravdu ještě víc opatrný než na jakýkoliv jiný věci, jo, tohle ty 3D. Nevím, jestli tohle to patří. Nepatří. Jako někdy je fakt těžký zjistit, co vlastně ještě je ten 3D díl a co už není. Tohle už mám. Tak. Když občas uteču ze záběru, tak mi to odpuste, protože se tady soustředím samozřejmě na úplně jinou věc teďkon. Zase to namočím, teďkom to teda, abyste to viděli, tak to dám takhle sem. Dám to do pinzety a namáčíme. To je divně, vypadám divně bez těch fousů. Už se na to člověk v svém věku tak nějak zvykne. A to na druhou stranu občas musí trošku ta pleť odpočinout od těch fousů, že jo.
Tak, kde budeme pokračovat? Tady zase na tom rámu teda. Přibýt stejně ten začíní pocit, když to jako navrhnete a pak to poprvé vytisknete, tu věc, kterou jste se navrhnul a ono se vám takhle krásně objeví, jo, to musí být tak paráda, bez na pocit. A opět utíkám z obrazu, to je prostě... Takhle ty nepotřební díly od štípu, abych se v tom vyznal, kde jsem a kde nejsem ještě na kole připevněný. Je to teda fakt les, jako musím říct. Fakt je to pěkný boloňský lesík. Abych viděl, kde to tam prostě ještě drží. Tak to ještě taky drží. Vypadá to, že už to drží asi jenom jde tady. Decentně se k tomu proštípu. Drží tady dole. Já to takhle asi odštípu, než se to uvolní, tak to celý dočistím už pak ručně. To ještě drží. Ještě někde tady dole asi to bude nějaká spěra. Tady jo, dobrý, mám kolo. Vidíte, že řetěz se tady malinko ještě zamotalo, ale není to utržený, takže by to snad mělo přilepit. Doufám, že to teďko neurvu. Jo. Řetěz. No a teď to bude nejtěžší to dočistit, že jo. Tady snad není žádný díl, který by tomu patřil. Takže to likviduju, aby jsem tady neměl zbytečně chaos na stole, takzvaně. No, teď si s tím, že tam něco bylo. Ne, snad ne. Tak, přátelé. Tady mi se to půjde dočistit, jestli to půjde teda skalpelem. Je to teda fakt jako jemňoučký, přátelé, je to jemňoučký hodně. Nevím, jestli skalpel bude zrovna to pravý. Je to asi nějaký jemný brousek. Tady mám nějaký jemný brousek, tady jsem měl takový ty brousítka, které také mám tady. Bude asi lepší. Tadyhle s tudyma.
Myslel, že mi odpadlo něco. Snad mi neodpadlo něco, co bylo dílo. Ne. Ale já jsem to tady radši položím, to jsem asi přilepil na ruku ten. No ještě to, že jste to vyřezali, vystříhali, to ještě není vítězství. Ještě se to musí očistit. Aby se něco neumanilo. Ten byl asi jemnější, ta červená strana. Jo, tady vám to tam ještě nepatří. Otázka, jestli bys to fakt možná nedělal líp tou žiletkou pilkou. To odstranění těch vlastně. A koukám, tady ještě jsou i pár věcí, které tam nepatří. Doufám, že teď neucvaknu ten řetěz úplně. Dobrý. Ještě taky tam zase to nepatří. Je to, přátelé, docela jako náročné, neříkám, že ne. Aby člověk něco neulomil, je to strašně křehký a zase na to vzít takhle slabý malinký pilníček, to už možná spíš asi nějaký smirgl. Jemnej. No. Nějakou 15-stovku směrně. Zkusíme to tím, jestli to tím půjde. Asi to půjde líp než tím brousítkem tamhle. A tak byste chtěli tak něco vidět. Dobře, tak já vám to tam zaměřím. Tady to chce fakt trpělivost, no, tady člověk nemůže jako... Nebo může, ale rozláme se to celý. Můžete de facto s tím dělat, co chcete, ale jestli to chcete mít... Je to ještě furt moc velký. To je fakt křehoučký, jemňoučký. Ale v tom je zase ta krása, že jo, v tom, jak to je, prostě jemný ty detaily.
Jak to udělat? Z lehoučka zatlačit, ale abych to zase nezlomil. Je to teda fakt těžký, přátelé, je to těžký. Já vím, že určitě to dodělám a vy mi tam napíšete tisíce rád, jak se to má správně dělat. Znáte to, to je prostě... Tak bývá, že jo. Já vím, nevědomost neomlouvá, že jo, se říká. Jo, jak očistím ten řetěz a tak, to teda absolutně netuším. Že tam je to už ultra, jako ultra slabý. A to moje štípací kleštičky to nejsou dostatečně jemný. No. Budu rád, když pořádně očistím to kolo samotný. Ještě furt utíkám z toho záběru. Máte to, já nemám čas celou dobu furt se na to dívat, jestli tam se mnou nejsem, že já se musím tady soustředit hlavně na to kolo. Takže to berte trošku. Nejte, pokusím, jestli by to nešlo skalpílkem. Skalpelem to asi dělá líp, ale otázka, jak to bude začištění, aby to nebylo křivý. No. Je by, že to kolo vlastně jenom z jedné strany máte ty, takže to můžu ještě tak postavit takhle. Ale stejně to chci začistit co nejlíp, že? Tady moc vidím, že na zadní vidlici ještě taky nějaký ten. Nějaký neduch. Já teda nevím, to jsem tady o tom mluvil, že jsem byl u toho plastik modeling, že jsem byl na streamu v pátek. Jsem to tam dával, asi jo, už jsem to mluvil. Kdo jste přátelé tady ještě nedali Nílovi odběr k jeho kanálu, tak nezapomeňte jak učinit, protože myslím, že má spoustu věcí, které vám může ukázat, naučit. A hlavně má přístup k novinkám, takže... Jak já mám přístup ke starým retrokitům, tak mývám zase k novinkám.
Můžu vám ukázat spoustu nových technik a tak, takže určitě. Já si myslím, že už asi stejně všichni ho znáte. Ale každý pátek pravidelní streamy tam má. Má tam dobrý hosty, že jo, podívejte se na mě, byl jsem tam vlastně jako druhý host, takže to mě velice potěšilo. Tak jak tady teď udělám tohleto, jak bych to nezlomil, no. Hlavně jak tam udělám ten řetěz, to teda netuším, jak ten řetěz očistit, protože ten je tak strašně slabý. Zkusím to těma kleštičkama ještě nějak to, ale to se bojím, že asi přátelé nezvládnu, to bude asi nad moje síly, tohleto. Že to už je tak slabý, že to už ani nejde odpaknout, no teď mi to tam zmizlo někde. Ten řetěz je největší problém, no. Takže už jsem ho asi celý zlomil, no jasně jsem ho zlomil. Asi to pokusím tady odštípat, možná to vlastně totiž bude možná nejlepší řešení, že to tady sundám taky, tady to taky nápadně takhle jako ulomím. A zkusím to teda tady vložně skalpelem na tom tohle začistit, protože si nedovedu představit, jak bych to jako udělal. Aha. No, takže řetěz budu vyrábět nový, přátelé, protože jsem ho co? Protože jsem ho ustřelil někam do větších loviště. Vidíčky. No prdele práce. No ale dá se nic dělat, no. Řetěz budu vyrábět nový. Když to je fakt strašně užijemný, bolest to na mě. Ten řetěz totiž by byl úplně nejlepší asi možná udělat. Ne, prostě seš ono levej. Nic nevymýšlej, jak by to šlo udělat, je to udělání dobře, ty seš prostě nemehlo. Vidíte, tady ani se nestažím tady hledat, protože tady to prostě nemůžu najít. Tady mám takových strašně věcí, že to prostě nejde vůbec najít. No. Takže já to musím dělat tak, že odštípnu i tady ten zbytek toho řetězu, jo. Tak, tady ten taky ten spodek. A prostě budu ho tam muset naznačit něčím jiným. Už to nebude sice řetěz, už to nebude tak jemný. Ale nedá se nic dělat. Čiže já bych se stejně nedostal tady k těm, tomu spodnímu rámu bych se, bych se prostě stejně ani nedostal, jo, kdybych tam to řetěz nechal. Čímž nechci říct, že to je špatně udělat, to je nádherně, ale prostě já na to asi nejsem dost šikovnej. Věřím tomu, že někdo to kolo prostě vyřezal úplně nádherně bez problému. No to chtělo fakt asi možná tu žiletkovou pilku, přátelé, spíš, no. Já vím, teď jsem chytrej, no. Tak víte, to by táta vždycky říkal, no vidíš, to hlavně, že to víš, jak to máš dělat, tak uděláš to blbě. No, já vím, no. Vím, tati. Že člověk vždycky jako říká, jako, jak, tak bych to dělat třeba neměl, aby se mi to nezlomilo. Jako teď třeba tady na tu spěru, nebo ten kus rámu spodního. Pak to praskne a pak si říkáš, ty vole, proč jsi to takhle dělal, když víš, že to takhle praskne. No. Já vím, že teď jste zvědavý, z čeho vyrobím ten řetěz, že jo. Normálně vezmu si klasický řetěz z kola, dám ho tam, nasadím, ne. Ten to byl pokus o vtip, který nebyl vtipný, jo. I takový vtipy má občas Alda.
typy ne, vůbec vtipný, já to mám asi moc přiblížený a pak tam není nic vidět, takže to trošku oddálím, abych neutíkal tak často z toho záběru. Já si myslím, že ono stejně asi nebylo o co stát, poněvadž jsem to odsvakal takzvaně na... Nebo takhle, já jsem to vycvakal to kolo asi dobře, ale tady spíš jsem nezvládl už teď začišťování těch jednotlivých pramenů, co od toho vedli. Abych to teda jako specifikoval ten problém. Jinak to kolo je fakt krásný, mě se strašně líbilo, že jsem ho tam viděl, říkám, to tady nemůžu nechat. Tyjo. Fakt mi napište do komentářů, mě to zajímá, jak byste to dělali vy. Nebo jak to děláte vy, aby tam bylo co nejmenší nebezpečí toho, že něco poškodíte. No. Ten řetěz třeba, jak byste dělali, asi fakt tu lupinkovou pilkou jsem to asi měl dělat. Že jo. Tak, kolečko, teď teda vezmeme ty kola, jak oni tam budou vypadat, jenom to zkusím ještě to není začištění samozřejmě, to bude pěkný, fakt to bude pěkný. Ovšem, jestli tohleto se mi nepovede, teda jestli tohleto zase nějak nezmrvím, tohle bych ale mohl znovu vzít asi tím s tím klasickým brouskem, to je naštěstí, tomu se člověk dostane dobře, jsem měl držet asi docela pevně. No, bych nevylámal hlavně ty výplety ve prostředku. Znáš se, Aldo? Přemýšlím teď, jakou barvou vlastně tohle ty kola byly nabarvený, jako nemyslím jako pneumatiky, tam to je asi jasný, ale myslím jako rám, jestli to bylo, jestli byly ty kola černý, nebo... Asi svítivý jako dneska ne, to si myslím, že asi o tom se asi shodneme. To je ukáž, jak bude vypadat. Paráda, paráda. To musím se ještě trošku přihnout. A dozadu. To je fakt pecka, uznejte. Já vím, že mám tam ten řetěz. Dejte s tím pokoj. To budu připomínat, že tam že jsem si rozlámal řetěz. Je to pěkný, je to pěkný. Jdeme na druhý kolo, tohle to teda
Začišťování přežilo. Tak už štípeme teda. Tak, jo, ten tady. Tak jak to vypadá, přátelé, jak to vypadá. Nebo jak říkají naši slovenští přátelé, ako to vyzerá. Ako to vyzerá. Tento bicykel. Bicykel vyzerá velmi pěkně. Přátelé. Víte, jak budeme jako Čechoslovák správný, prostě narozený v Československu. Jsem říkal, v Československu jsem se narodil a v Československu jenom i umřu. A nějaká tam vláda nám to nemůže to zrušit. Tak. Nebo politice, ne vláda, oni se na tom dohodli v obě strany tenkrát, že? Tak koukejte na něj, jak je krasavec bicykl. Tak akorát tohle to budu muset nahřát a trošku zahnout ten blatník. Otázka, jestli není moc dlouhý, já si myslím, že je zbytečně dlouhý, že ho trošku zkrátím. Že ten blatník vedeš někam pod to kolo. Takže je trošku malinko chirurgický zákrok. Tak, nevím sice, jestli jsem ho neskrátil už moc, ale to je jedno už. Tak. Dobrý. Bicykel. Jo. Myslím si, že to bude pěkný doplněk k tomu bunkru. Ne bunkr, ukáž. Takže tam takhle bude někde opřený. Takhle třeba, jo. Třeba tam nakonec vůbec nebude, tak on tam nebude napevno, že jo. Tam postavím, pak zase třeba můžu dát někam jinam. A myslím si, že by tam mohl být pěkný. Co myslíte? Napište mi to když tak do komentářů, jestli tam bude bicykl pěkný, nebo jestli ho tam dávat nemám. Nechám to na vás, přátelé. Názor lidu je názor boží, že jo? To já si připadám jak nějaký svářeč v těch dílů 5. Tak, teď ten řetěz. No. Z čeho uděláme řetěz, přátelé? Já tady ty kola zase sundám, abych to zase neto. To trošku ještě tady takhle odštípnu asi, nebo jestli to k tomu přidělám. Řetěz. No řetěz. No kam, jak chceš vydat ten řetěz, teď mi řekni. No. Jsem ho ztratil, jsem ho štípal, jsem ho ztratil. Tak se podíváme tady na krásný kanistr, aby jsme zapomněli, co jsem tady udělal za kravinu. Nebo vám můžete ukázat rybičky, kdybyste ještě neviděli, krásné rybičky. Ještě mějí pak menší. Já si pak říkal, že jsem měl koupit ty větší s těma menšíma, jakože tam jsou už jako potěr malý, že jo, jako malý ty. No nic, kecám nesmysly. Tak teď budu teda udělat ty šlapky. Tady koukám dva druhý šlapek, co je to za šlapky, to jsou nějaký šlapky, pozor, myslím šlapky jako šlapky na kolo, jo. Nemyslím zatím nějaký jako lehký ženy, jo. To ne, to bych vůbec z toho videa nezařazoval takovýhle věci, jo. Jsme tady modelářský kanál, jo, takže když řeknu šlapky, tak myslím pořádnou šlapku, pořádnou. Jo, já jsem dneska zase ukecanej, co?
Tak počkejte, takže já to, my to ještě teplý máme, tak já to tam ještě na chvilku ponořím. Tak se nám to trošku ještě změklo. Noříme. Jsem fakt, jak to znamená svářeč, já si udělám svářecký kurz, to bude ze mě nejlepší svářeč na YouTube, to budete koukat. Svařím vám třeba plot, to bude chtít svářit, všechno budu svářet. Všechno budu svářet. Tak, potřeba bych hlavně svařit ten řetěz, no to nevím, jak svařím. Přes ty brýle, tak teď už nevidím vůbec lautr nic. Jo, vidím, si dělám srandu. Tak počkejte, tak teď to potřebuji zeštít, nebo fakt co nejblíž, abych to, ty šlapky teda, abych to pak nemusel nějak vlastně začišťovat, jo. A teď hlavně potřebuji, aby mi to, přátelé, co, víte co, aby mi to neodlítlo až do Piešťan, jo. Proč znám do Piešťan? No nevím, protože to je daleko ode mě. To je jednoduchý. Dobrý, přilepilo se mi to na... Kam se mi to přilepilo? Kde to je? Já myslím, že se mi to přilepilo na prst. A na prstu to není? Jo, tady to mám přilepený na tom. No tak to si děláte srandu, se mi to přilepilo na kleště. Tak, jedna šlapka. A druhá šlapka, neboli šlapka teda, no. Je tady. Stříhneme ji ještě tady ten sourek. Dobrý, šlapky jsem nerozlámal, to je dobrý zatím, teda zatím to je na dobrý cestě, přátelé. No, teďko mi řekněte ještě, čím já to, jak já to natřu. Asi zbytečný to asi natírat. Vypadám v těch brejlích pod tím lupou, vypadám ještě víc démonicky, přátelé. Tak ukaž se. Ale ty sany, ne, zase. Teď hlavně abych nalepil ty šlapky správně, ale to jak vypadá, viděl jsi vůbec někdy kolo? Viděl jsi někdy na kole? Už je to pár let, viď? No, to je vidět. Jsi teď zoufalý, nevíš, jak to tam máš nalepit. Hlavně, aby ty šlapky byly ve stejné vejšce, jo. Takže počkejte, já mám vteřňák. No, mám vteřňák. Tady mám takový speciální, že jsem si blbec mi zaschnul ten vteřňák, tak jsem si zlomil jsem tu špičku. Člověk to přejde nějaký skleničky, ale otázka, jestli by to se nezasychlo taky. Takže teď to vždycky vyřeším tak, že tam takhle udělám díru, jo. Jestli mi to povede, možná si propíchnu prst, to bude možná ještě lepší, nebo to vůbec ne to. Kdyby to bylo nejlepší, kdyby to šlo očroubovat, kdyby tam to stačilo. To už asi neočroubuju. Jak se do toho vteřňáku, přátelé, dostat teďkon? Já dneska teda jsem fakt úplně nějak mělo. Dobře. Všechen přebytečný papír jsem dostal z toho pryč. Ty, Aldo, ty máš teda věci dneska. No. Musím to vzít sykovkama, jako zlehka na to. Ale ono to povolilo. Paráda, povolilo jsem to sykama. Dobrý, tak to mi stačí, protože já potřebuji trošku jenom dát. Teď bych to nerozlil, že jo, ještě taky. Ten vteřiňák. Párátkového typu trošku. Vezmu tohleto. Udělám tady takový. Doufám, že mi to sem určitě vyleje, tady ta sklenička. Já to nechci vidět, přátelé, já to nechci vidět, jak to vyleju. A jak pak budu naštvaný. Asi si trošku sem takhle naleju. Ježiš, to je nějaký psí chlupy. Trošku, tak. No, je to docela až to je dobrý. Zavři to. Ukáže, Míla to má jako na injekční stříkačce, takový slaboučký. Což
mi přijde jako fantastický nápad, ten vteřňák. No, takže dobře, tady to stupánátko už nechci, to už je strašně to. Tak. Pojďme na to, přátelé, pojďme na to, nebojíme se toho. Dám si tady vteřňáček na ten řetěz. Ne, na ten řetěz. Teďka myslím. Tak. Pinzetka. Hlavně ať ti to Aldo neodlítne, že jo, znáš se. Tak vy to nevidíte, ale už tam jedna šlapenzí, tam vypadá, že tam je. Otázka je, v jaký má být poloze, když je takhle. A ta druhá má být v účinní. No, ta druhá má být v účinní jak? To je otázka, přátelé, do foroty. To je otázka do diskuze. Mně nenapadlo, že tady dneska zaseknu na šlapkách. To je jako diskutovat o šlapkách. Já si to asi vezmu takhle do teplý, protože se obávám, že tohle by mi ulítlo. Takový duch jsem vešel do místnosti. Čekajte, nebo má být ta druhá šlapka, už ta druhá. Teď jsem to zmaten. Ale musím si to vzít na pinzetu. No. Teď teda otázka, jak má ta druhá šlapka tam být? To mělo být přece... To šlapátko mělo být přece stejně, že jo? Ty vole. Musí být taky nahoru. Tady mi to nějak nehraje, přátelé, tady mi to nějak nehraje, protože to šlapátko, ta šlapka musí být přece taky nahoru. To znamená, že já ji takhle trošičku upravím tím, že ji vyaplikuju a pak ji tam přidělám. Tak, dobře. Takže máme teďkon... jenom klasickou osičku, ale možná jsem to špatně jenom pochopil, třeba to tam vůbec nebylo špatně. Není špatně udělaný, jenom jsem to prostě blbě já asi pochopil, no. No, už tam není lepidlo. Lepidlo řídkého typu mi zaschlo. Jestli jsem to tam měl fakt dobře, já jsem to tady celý jako zbytečně. Tak to nevadí, že? Hlavně důležitý je výsledek, že? Protože tady vlastně ta šlapka přece musí být taky nahoru. A já si myslím, že tam teda nahoru nebyla, ale možná se pletu, možná jsem to jenom měl nějak špatně natočený. Otázka je. To je otázka. Tady bych to měl asi nechat chvilku zaschnout. Ještě bych dozadu tak. Přenechám to chvilku zaschnout. Snad to nevytratím. Ty kola bych měl asi natřít dřív, než tam je budu dávat, že jo, logicky. Tak bych to asi viděl, ale... Oh.
furt je to gumový, je to furt ještě to takový živý, ještě to tam pořádně nedrží. Možná ještě to dám trošku víc lepidla takhle za špičku. Aby to tam pořádně... pořádně zaschlo. Tak ještě dám víc lepidla asi sem. A vy, Sany, co ty tady děláš? Co, ty se na mě podívat? Tak ještě už nepotřebuju. Sany, pojď sem, hop. Pojď se tady ukázat, pojď. Pojď se podívat, pojď se ukázat tady našim divákům. No, ahoj. Jo, počkej, nešahaj mi na to, ale nešahaj mi na to, ty chlupatá potvoro. Tam se dívej. Vidíte, ono není vidět do ksichtu, nebo na oči, veď není, má tam chlupy. Tak zase jdi na místo, šup, mazej. Jdi se proběhnout po zahradě, ty bopice. Tak, je, bum, bouchnul jsem si do kamery. To je prostě ten kšilt, no, to je ten, že jo. Tak co, už to bude zaschlý, abych tam mohl dát tu šlapku. Nebo ještě ne. Už bych to tam asi mohl vtěsnat. Tady mám teda malinko jako k tomu respekt, to dá takhle do těch ty pinzety, protože by to taky mohlo letět až někam, jak jsem říkal, do Nových Zámků, nebo kam jsem to říkal. Tak, vidíte to, má, ty šlapky už jsou tak, jak mají být snad. Ale fakt jsem to třeba možná jenom špatně pochopil, že mi to tam nešlo, že jsem to prostě dal v obrácení něco, nebo to, neříkám, že to bylo špatně, jo. Vždycky hledám chybu nejdřív u sebe. Protože si myslím, že pán to byl určitě vymyšlený, tak aby to šlo se stavit bez nějakého problému. Takže to je jedno, ale důležité, že to tam je. Tady s tím kolem. Tak se tam bych nemůžu dát. To jsem tam dal špatně, nebo tohle kolo je jiný než to druhý. To je chyba, určitě chyba zase u mě. Tak. Tak budu muset určitě teda použít asi gelový lepidlo vteřinový, protože se obávám, že by mi to tam prostě, že bych to tam přilepil blbě hned, tak bych to tam postavil na poprvý. Jo, ale podívejte se, že to kolo vypadá fakt jako fantasticky. Jo, já nekoukejte na to, že nemá řetěz, jo. My víme, kde je chyba, že jo, Aldo. My víme, kde je chyba, že to není řetěz. Tak koukám spíš na ty šlapky, jak to teda s těma šlapkama je. Kdybych nevymýšlel kraviny, dal jsem ty šlapky jako takhle, tak mohl by úplně v pohodě tam daný vlensty. Jo, dobrý je to, ale dobrý je to. Jsem s tím spokojen, přátelé, jsem s tím spokojen. Dobře, tak teď já vymyslím něco, čím udělám ten řetěz. Napadla mě klasická elastická nit, buď to, anebo klasický kousek, buď kousek
výpletu, ta výpletu kůze vlasce, anebo vytaženýho rámečku, že jo, jedno z toho. Uvidíme. No každopádně teď vydám teda ty kola, protože ty samozřejmě budu muset nabarvit zvlášť. Promiňte, když jsem ti šlápl na packu, viď. To se tak občas hod stává, no, i u lepších rodinná holka. Můžu ho dát takhle jako klasicky, když máte kolo v opravně, nebo když chcete něco opravovat. Ale fakt musím teda tuhle tu firmu, píše se firma 49, jenom doporučit, vypadá to fakt moc pěkně, to 3D disky, hlavně to ani nemají drahý, jo. Fakt to není zase tak drahý. Takže počkejte, co teď teda? Co teď sany, co? Co teď budeme dělat? Budeme to barvit, stříkat, to asi fakt nemá co stříkat, takže to tak malinký, to asi je zbytečný stříkat, ale... Já se asi podívám na nějaký, jak vypadaly nějaký kola v 30. letech. Kolo z 30. let. Kolo z 30. let a dáme si, a tady máme, už koukejte to. Máme tady obrázky. Ježíš, já nepotřebuji ale vidět. To je nějaký prodeje. Takovýhle nějaký. Jo, to by mohl být náš bicykl, téměř. Jo. A tak on měl ten blatník docela dolů, to jsem mu hodně zkrátil, no to se prostě dá za té Alda. Alda prostě udělal se kolo z 30. let, udělal moderní. Pamatujete obecnou školu, ne? Kde mám ty blatníky? No, oni všechny ty kola měli takovýhle dlouhý blatníky, ale dá to zase vycvajk. Jsou to obrázky. Spíš dám možná vojenské kolo. To bude možná lepší vojenské kolo, jo. Vojenské kolo z 30. let. Jo, takže to bude nějaký spíš zelený, přátelé. Tady tam zakoukejte ho. To je skoro naše kolo. A to už má, podívejte se, to už má blatník kratší. Takže vojenský kola měli, já jsem si to myslel, že ty vojenský kola mají prostě krátký blatníky. Přece ty vojáci nemůžu jezdit, tak to mi je těžký to kolo, jo, samopal by někam nedali. Takže zelený, vojáci měli zelený kolo. No fakt, že jo, ono má zelený kolo, tyjo, přátelé, zelený kolo, to je přesně úplně stejný ten. Takže je to nějaká khaki barva. To by bylo, aby jsme na to nepřišli. Dobrý. Si se teda nevím, jestli to je český kolo, to je otázka, ale jako je podobný. Tady ten řetěz ani není vidět, ono ten řetěz tam ani možná nebude. zas to chceš ojebat, Aldo. Takže počkejte, takže tady si uklidím ty sikovky, které už nebudu potřebovat, protože jsem vteřinový lepidlo už odevřel, že jo, Vicany. Ty jsi modlářka, vejď se mnou tady, no. Hodná holka, hodná. Tak Alda neboli taťka, nebo páníček, se vezme tady nějakou barvu. Já to byla zelená. To je taková fakt asi khaki, nebo co teď bych to viděl. Olivově zelená, taková, ale možná to je. Co tohle to je? Khaki, no to je ona. Přesně takhle bude vypadat moje kolo, přátelé. Takhle bude přesně vypadat moje koleso. Tak. Dám tam trošku retardéru, že jo, aby mi to nezasychlo. Kašlu, teď tentokrát kašlu úplně na nějaký surfacer nebo něco takového zbytečný, si myslím, u toho takového malinkého dílku rezinového. Tak, trošku si uklidím tady. Bych tady měl pořádek, že? Tohle to už nepotřebuju, to myslím, že už jsem to potřeboval, protože jsem zbrousil.
jako uklízet si na stole je základ, přátelé, nás modlář. Co mi to teď povídá, co to se mi to teď tady. No, tady mám, kam jsem to dal. Takže tady si vyčistíme si tady jeden chlíveček, takzvaně. K tomu dát tu barvu. Malinko zaprášený, malinko už možná něčím se to už nějaký asi ředidlo měl nebo něco. To bude dobrý. Udělám to ještě trošku vyčistím, abyste neřekli, že jsem čuně, tak se trošku lihovkou ještě vypláchnu. Jo. Tak, lihovka. Teď si vezmu tady štětec, kterým to budu barvit. Který používá štětec, ale jo. Pacha, máš tady želvu, ty mě neschodcí, vole. Tady kolibříka, kolibřík, který se mi tady nalepil. Takhle to s tím takhle vymeru. Aby tam nebyl nějaký zbytečný prach, jo. Tak, jo. Tak. Máme. Tak právě si zakvrdlám barvu. Teď se mi líbilo, Míla ukazoval ten míchač těch barev, jo. To mi přijde fakt jako super věc. To má takový nástavec, vypadá to jako Robertek. Takhle se vám to celý klepe, jo. Fakt jsem říkal, ty, že to tak jako vypadá jako Robertek. Má to tam nástavce na různé barvy. Takže fakt to vypadalo velice zajímavě. Jo. Byly nabarvený ty u něj ty dráty jsou to, jak je koukám. To je zajímavý teda. Zajímavý. Takže přátelé, tady si vezmu trošku do pipetky, trošku toho retardéru, aby to nezasychalo. Takže dám si trošičku sem místo ředidla, dám trošku, no vlastně trošku dost retardéru. A to nám nevadí, že jo, asi. Tak, retardérek si dáme sem zatím. Ten obyčejný štětec, tak jim to pořádně zamíchám ještě, aby to barva byla pořádně zamíchaná. Tak, dám si sem trošku, co nám bude stačit na to kolo. Ten retarder to krásně i naředí, že jo, což je super. Papírové utěrky, nejlepší možná volba. Tak to vypláchneme. Tak a jdeme na to, přátelé, jdeme na to. Takže chytnu si to asi za to sedlo, protože to sedlo bude samozřejmě černý, to bude mít jinou barvu. Dáme dolů hledí a pojďme na to. Jo, počkej, tam jsi nechtěl šahat, ty máš tamhle už naředěnou barvu, ale dole, co to děláš? Dobře, zavřu se nejdřív ještě barvu, je zbytečně neschla. Jak s tou lupou člověk některé věci pořádně nevidí. Tak to jenom se mi tady nějak pohli. Tady ten pedál se mi nějak pohnul.
A už odpad. A kam spadnu? Dobře, pedál tam pak teda nalepím. Znova. Jdeme barvit koleso. Jdeme barvit to koleso. A barvím ho celý, pak ty jednotlivý detaily tam. Barvím jinou barvou než tak, nebo vidíme, jak to bude vypadat všechno, že jo. Zajímavý člověk se nám začne zpívat Marii Rotrovou. Jak to člověka napadne? To je otázka. Já vím, nastříkat by to bylo jednodušší. Stříknul bych to ani cvaj, že jo, ale... Mně to přijde jako, že byl takhle malý, tak bych si taky mohl něco natříct štětcem občas, že jo. Si myslím, že by nemusel být zase úplně na závadu. Občas se toho štětce takzvaně nezbavovat. Sami se o mě tady do mě kope, tak asi souhlasí, anebo ne, možná nesouhlasí. Co Sami, co myslíš? Co? Hlavně teďko na mě neskáky, jenom mi vyrazíš koleso z ruky a bude po práci holka. Tak, zadní ten. To je hrozný, tady máme zavřenou ulici, už tady kolik těch. Kolik dní je rozkopaný, nebo týdnu už je rozkopaný celý Kolín. Příšerný.
Tak. A kdybych to stříknul, tak bych to měl hned. Že se nechtělo rozdávat stříkat si pistoli kvůli takovým prckovi. Třeba natřít ten rám, teda ten nosič. Tak, bude teda už natřený koleso. Dám si ho zatím sem takhle, dám se ho teda asi obráceně opět standardně jako, jako na servisu. Teď si teda natřu i ty středy. Že vojenský kolo, jak jsme jakon zjistili, to mělo, to bylo celý zelený. Zjistíme. Prstencema vevnitř. Nebo výpletama, jak bych to nazval. Teď nevím, jestli jste něco z toho barvení vůbec viděli, protože jsem to tady asi barvil úplně mimo kameru. Takže se možná omlouvám, jestli to tak bylo. Ještě oběru takhle zvenku ten. Jak se to jmenuje? Ráfek. Že jo? Ráfeček.
Tak. Změním za první kolo. Se nemůžu podrobat pod tím, to je hrozný, mám tam takových věcí na sobě. Tady začínám normálně u toho usínat. Se nám stávání v půl jední ráno. Musí být někde znát. Ještě když jsem přišel v půl jední domů z práce, takže jsem ty 12 hodin jako na nohou. Bez jídla, bez ničeho, z kuchyně, ale normálně člověk nemá čas ani najíst. Prostě nemá. Protivná. Já jsem taky protivná, takže... Budeš ve videu protivná. Tak nebuď protivná. To nechci. Jak to jsi protivná? No, mám se moc vyřízená. Kdy tě pondělí? No právě, ze všeho. Celý víkend jsme vystupovali. Já vím. Jsi vůbec neodpočinul. Sany, jestli taky jdeme, kam to lezeš, vyšvihni ven. Proč tam zalezla? Sany, jestli se chceš hladit. Tak, máme, přátelé, druhý kolo. Ty natáčíš. No jasný. Jsem ti říkal, že budeš proti mnou videu. Já za chvilku přijdu. Tak. Vojenské kolo. Bude dobré, si myslím. Sany, jdi ven. Sany, kam to tam lezeš? Mazej ven. Šup, mazej ven. Tady leze pod nohy, nemám si kam dát nohy. Jak já jsem na svýho pejska hodnej, ale znáte to, musíte být občas napsat, tak je trošku přísnej. To by pak si dělali, co chtěli. Tam kápnu trošku toho retardéru, protože mi to zase malinko začíná zasychat. Ještě teda potřebuji natřít a potřebuji tam dát jeden pás. Jo. Tady to lepidlo ještě je použitelný, pod tím ještě možná je trošku jako mokrýho, jo. Takže tam zkusím teda přilepit ten pás konečně, aby ho mohl taky natřít. Teda pás, ten pedál, ne pás. Ještě bude dost, že tohle pidlo uvidíme. Kde mám ten pinzeťák tady? Taková jinou pinzetu jsem zvolil, možná tady to bylo lepší.
Tak. Tady je pedál nalepený, takže nechám to zaschnout. Budu se přátelí věnovat dceři, poněvadž asi se celý víkend jezdila po soutěžích, teda po divadle a po zpěvu. Jsem jí slipoval, že si s ní něco zahraju, buď na počítači nebo nějaký šachy nebo něco takového. Takže budu muset chvilku se jí věnovat dceři. Asi to teda pauznu, asi nebudu přerušovat video, dodělám to. Takže nebudím, jestli dneska nebo zítra, ale bude to asi nejspíš v jednom videu, jak jste u mě zvyklí, kolikrát jsou takový ty dvoudenní videa se střílení do jednoho. No. Kdybych to málo vydal celý, tak se mějte, ale myslím si, že to bude pokračovat. Takže vážní přátelé, dopadlo to přesně tak, jak jsem si myslel, jak jsem se obával, že dneska už není dneska, ale že dneska už je zítra. Takže už je dnes, už je zítra vlastně, takže musel jsem přerušit stavbu. Takže jdeme pokračovat až teprve zítra. Zítra, když už je vlastně dnes. Takže pojďme se na to podívat, co jsme tady vlastně včera dělali. Já jsem se natřel to kolo, sestavil, vlastně vyštípal, že jo, to mám hotový. Mám motor pěti na tři na zeleno, takže jdeme pokračovat, já se podívám. Tady bych měl mít tu fotku ze včerejška toho kola. Jo. Takže teď tady už bude všechno asi černý, to vypadá. Takový černohnědý sedlo a jasně. Je to sice malinko jiná zelená, ale no což. Nikdo nevědí, neví, jak kdo měl kolo, že každý měl třeba jinou barvu. Tak. Takže počkejte, já jsem tady černou. Si to někde najdu. A jen taky jsem se to mohl připravit, když jsem teď přišel. Já bych chtěl takovou tu rubénovou, nebo možná vymluvit i tohle ta německá šedá. Aspoň teda na ty gumy. To je poté moc šedivý. Ještě černé vyloženě. Ještě nechtě, přátelé, se musím zvednout. Pauznout a hledat. Takže přátelé, mám tady, co to je za barvu? Ruber Black 8XF85. Taková ta černošedivá, takovou, co používám na pneumatiky na letadla, takže si myslím, že by mohla být dobrá. Zase tam kápnu trošku retardéru. Když ono, jo, navíčko, počkejte, navíčko, já se to dám navíčko. Už nebudu dát tady do toho, to mi se z toho výbavy nepotřebuju na to. Takže navíčko, trošku kápnu toho retardéru kapičku. Tak, by mělo stačit. Jo, já hledal to správný víčko. Tak, vezmu si na to lupyho zařízení, který budu ještě potřebovat. Kam jsem ho dal? Teď jsem dal ruce. Tam. Možná tady jsem mohl použít ještě slabšího. Libříka, jasně, 3.0 bude ideální ten na tu práci.
tak nejdřív teda, co vezmu nejdřív to sedlo. Tak vezmu nejdřív to sedlo. Zase opět to dělám mimo. Prostě dát si na to pozor při té stavbě. Několikrát docela problém. Tak vezmeme tím i šlapky samozřejmě. Tak. Držadla vlastně. Podržadla, ty řídítka vlastně, ty koncovky. Mě kolo teda. Teď nech to opřít. Nevím, jak to opřít takhle třeba. Tak. A jdeme na ty samotné pneumatiky teda. Se přátelé si ještě pod to ty brýle. By to mělo ještě trošku zesílený. By to lépe vidělo. Tak, tady se musím teda pekelně soustředit, přátelé, protože tady toho teďko moc zase nebudu říkat. Tady to točí takzvaně jako kousek od toho, abych to přetáhl a dělal celý znova. Jo, třešně zraj. Zraju mám třešně zraju, mám fakt jako hodně třešní byl letos. Tak ty to dám tady zevnitř. Vezmu si tady teda tu pinzetu, snad mi to s ní neodlítne.
Doufám, že tam nekoukáte na moji hlavu. Tam je vždycky to nebezpečný. Tak teď jsem to chytil tak blbě, že nevím, jak to mám teď přehodit. Tady jsem to koukám pěkně přetáhnul v jedné straně. Tak dobrý, to bude první kolo teda, ono to teď asi není pořádně vidět, jak je to malinký. Zas mi přeskakuje hlas. Dneska jsem tomu ještě trošku přidal, protože jsem hrál asi hodinu a půl na kytaru a zpíval. Což bych správně neměl při své konzistenci. Ale to mi vysvětlujte, že jo, když já zpívám tak rád. Jinak tuhle sobotu, vlastně to je 3. června, bych chtěl do Litoměřic na zámek, na ten jejich, jak jsem měl, Litoměřický kalich, myslím. Nebo ještě jinak se to jmenuje. Dopočít, jak se to jmenuje, já jsem to zapomněl. Takže bych tam mohl být osobně se zúčastnit, když to dobře odpadne. S medvídama kolínskýma. Blbě se to maluje to kolo, blbě, nevím, bych to ulámal, protože jsou tam strašně slabý ty výplety. Když to bude se fakt zase chytit, ale prostě do teplejch, napadit první polovinu a pak když to zase na tu druhou, jako jsem to dělal u tamto druhého kola. Ještě nevím úplně, co teda bych na ten kalich vezl za modely, jestli tam vůbec jako bych možná povezl třeba jenom jeden, možná povezl jenom ten Pesta. Vidíme. Ano, povezl možná třeba jenom želvu. Ale želva ještě není hotová, to se ještě pozit nebudu.
Nebo ta želva hotová je, ale k tomu to je dvě dáma ještě nehotová, že? Tak přehodíme na druhou stranu. A jdu malovat na druhou stranu. Furt se nebojíme, že tam nebude nic vidět. Tak nechám to zaschnout, takhle to kouří teda v pořádku celý, snad vypadá to, že ještě tady ten skoukujeme kousek nabarvený. Tak. Snad už to bude. Ještě tady trošku kousem. Tak. Tak ten druhý kolo, jak vypadá teda ten samotný bicykl. Tam tady ten... To se na to ještě nemám pořádně dotřený. Tady mám nějaký chloupek se mi tady. Objevil.
Já vlastně ještě spodek těch řídítek nemám černou. No tak. Tak. Dobrý, takže černá, to je černou teda hotovo. Ještě teď asi si vezmu stříbrnou a udělám to ten světlomet přední. Někdy si pláchnu štětec. Obyčejným lihem. Stačí bohatě. Tak, stříbrnou jsem říkal, že jo, to mám zase kde. Tady je klasická stříbrná aluminium, to bude stačit, nebo to bylo prostě trošku lesklý. Kam využít, tam moc nemám tý stříbrný. Přitom stříbrnou skoro vůbec nepoužívám. De facto vlastně stříbrný kamufláže, tím se nějak vyhýbám. Ne, že bych se jich nějak bál, nějak nejsou pro mě, nezdají se mi úplně atraktivní. Když samozřejmě vím, že pěkně udělá stříbrná kamufláž, nebo vypadá pěkně, takže... A koukám, tady jsem si chytil šlapku, takže jsem si zase uvolnil skoro, takže to budu přilapovat na lokálně, abych je ztratil. A už mi šlapka upadla. Už tady dělám taky takhle napadlím stříbrně.
Je to sranda s tím kolesem. Kolikrát už tam tu šlapku jdu přilepovat, už ani nevím, jako fakt už ani nepamatuju, kolikrát jsem to už přilepoval. Tak kde si ty šlapku naše? No, nevypadá to, že bych tam musel ještě nějaký lepidlo měl. Čic. Tak teď už tam bude. To zase je něco s tou šlapkou. Tak už tam je snad na pořád, na pevno. Už mi snad znova nespadne. Bude zlobit pořád šlapka jedna. Tak, nechám to zaschnout chvilinku. Říkám fakt to tam jako ty 3D doplňky od té firmy 49 jsou fakt moc pěkně udělaný. Fakt musím jenom učit. Ještě jsem říkal ten řetěz, že nějak budu muset upravit, že jo? Jo, říkal, já vím, že jsem to říkal. Otázka, jestli nikdy nebylo moc slabý. Řetěz tohle to je 1:700 lodě, tak to bude určitě malý. 1:70, takže to bude asi stejný. A tady mám takový, kde jsem ještě nakoupil. Klasicky v tom, klasicky v galanterii. Ten měl být estetický taky, nebo elastický, estetický. Jsou elastický taky. Jo, to bych možná mohl udělat s touhle nití, přátelé.
znamená, že asi mohu se to trošku tohle pytle tady vylejt zpátky na tohle stůl. Na tohle stůl. 3D věc. Patrně, aby se to nerozlilo na podložku nebo někam jinam. Jo, už jsem to tady říkal, když jste to nepřehlídli nebo přeslechli, tak jsem si ulomil nebo mi zaschlo ten vršek, že jo. Já to jsem si tam toho kápu nějak hodně. Ale mě už se dál nerozlejvej. Třeba na to nějaký kapátko, který ale nezaschne jako úplně. Tak. Tady to je vůbec. Je to trošku elastický. Trošinku. Tady jsem měl jeden mušky tady. Takže nejdřív já to teda přelepím. To přelepím přímo takhle k tomu. Já to musím pomocí tady klacku. Já to přelepím trošku víc. Tak nechám to pořádně zaschnout. Nevím, jestli to je pořádně zaschlý, ale... Ale nůžky jsou extra tupé, tím pádem to nejsem schopný tím přeříznout. Musím štípací kleštičky. Tak. Koukám, že ty si musím koupit taky nový ty kleště. Manželka si je totiž půjčila na drát, když stříhala drát zahradní, jo. Takže jsem jí takhle poděkoval velice, že jo. Si nevím představit, jak jsem byl vděčný. No. Takže jsem to ustříhl krátký, nechci to tím říct. Tak ještě to tam musím dát nahoru. Takže. Změřím přibližnou velikost. Co tady přilepil, přátelé, na mé ke stolu? Tohle jsem úplně nechtěl, jako být přilepený. Není nic příjemného být přilepený. Moc dlouhý, Aldo, moc dlouhý to máš.
Jo. To by mohlo odpovídat přibližně velikosti. Tak, ještě to malinko pokrátím tady. To vypadá jasně malinkou píč. Dobrý, to bude. Teď já nevím, jak tam mám dát to lepidlo, přátelé, na to. No, to jsem přesně nechtěl, abych to dal ten vteřňák sem na ten rám. Je. Tak hlavně jsem dal lepidlo všude tam, kam jsem nepotřeboval, a tam, kde ho potřebuji mít, tak není. Musím dělat takovou trošičku malinkou úpravu tohle z toho párátka, zeslabit ho, abych se tam dostal pěkně. Tak na ten inkriminovaný prostor. Tak teď snad tam jsem. Kolikrát už jsem to vohnul tu šlapku, ani to nebudu počítat. Sám. A bude to hotový, takže já to teď ukázám na to lepšího na ty. Stačí zase, když dám na tady tu jednu prostřední. A tak si ten les... Ne, prostě. Musím asi použít takzvaně ruku.
No to je teda opravdu něco. To je neuvěřitelné, že tohle pivo už tam mezi tím vyschlo. Tohle je teda lidičky v opravdu prácička, musím teda jako říct. Ne, že ne. Tak jedno kolo tam snad už je, jo. Teď teda doufám, že tam nějak doladím to druhý ještě. Že neutrhám zase tady už ty řetěz, to jsem tam tak prostě dodělával teďkon. Snad ne. Tak přátelé, můžeme se na něj podívat, snad už to bude. Ježiš, to já to nemám normálně za co vzít. Tak ho vezmu. Koleso. Myslím si, že bude docela, že by mohlo být docela prýma, ne? Co myslíte? Jasně, ten řetěz tam je naznačený jenom tím, vlastně tím, tou nití, že jo, ale důležitý, že tam aspoň je. Jinak si myslím, že můžu být docela spokojený, vypadá fakt pěkně, musím říct. Je to krásně udělaný. Tak. Teď zkusíme teda opřít o ten bunkr. Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže já si tady musím teď zase... Hlavně si musím dát pozor už tady na tu šlapku, abych se zase neutrhnul. Já už nevím, jak to postavit, tyto přátelé. Postavím to... Je. Tak. S ním švihnu. Takhle postavím. Ježiš. No tak. Ježišmarja, zase mi upadlo kolo. Tohle mi tak, tam taky ještě nedrží. No je to práce s tím teda, jak je to drobný. A teď nevím, jak to nedrží, jo. Jsem tam toho teď nějakou neměl dost. To fakt jako fláknu hodně. Počkám, až to tam pořádně zaschne. Když se tam teď zase dostanu do toho. Tak. Tohle kolo se taky protáčí. To je konec tohle. Šlapka tam naštěstí furt je, to je dobrý. Takže nechám to takhle zaschnout. No, nic pro choleriky jako jsem já. Když já ještě nejsem takový cholerik, jenom určitý. To vypadá jako nehet, ale není to nehet, kus toho párátka, jak jsem se tady srezával. Tak, to jsme někdo říkali, že uděláme, že jo, že sem zkusím dát teda tu diorámku, jak to bude vypadat. No, tak to je jako docela jako... Kolo nebylo tak úplně jako jednoduchý, musím říct, jo? Ale vypadá nádherně. Ono možná jednoduchý je, ale asi ne pro mě. Tak počkejte, kde to mám zrat, tu rámku, ale to stejně asi pořádně neuvidíte, to je blbý. Redaktor říkal, že bych tam to kolo nedával, ale mi se tam prostě líbí.
Ráďo, mně se tam to kolo prostě líbí. Mně se to kolo vůbec jako líbí. Hlavně to je vojenský kolo, to znamená, že nějaký důstojník na tom kole tam mohl být třeba i četař nebo něco takového. Přijel vlastně k tomu bunkru, že? No, mohli jsme se to ukázat možná ze zhora, to bude možná lepší, no, tak to zkusím jako opřít, jako takové, jako ze strany, jako... Já to jako nevím, jako zase mám vzít, abych ho nerozbil, přátelé, abych ho zase nerozbil. No, takhle jako, že tam bude opřený, jo, chápete mě, jo? Takhle nějak, nebo tady někde prostě bude opřený. A tady jsem přemýšlel, ale ono tak asi to československé opevnění nemělo. No to stejně není československé opevnění, to je nějaký smyšlený asi. Ale kdyby tady třeba byly takhle jako nějaký stojan, jako, a tady by takhle byly vysely dvě ty masky oplynový. Se mi fakt líbí, jsou moc pěkný. To je. Zajímavý. Tak bych tady chtěl někam dát jako ty kanistry, jakože tady jsou od té želvy, že jo. V 1943 se tady kanistr nějaký britský, ale když by se dal použít tady z té druhé strany, tam není žádný označení, tady je to BMG, nebo to tam je na té druhé straně. BMB tam je. Ale musím zjistit, že takové kanistry teda používalo československá armáda. Vůbec nevím, jo. Čekajte, tak víte co, já jsem dám i tu podložku s Pepíkem. Nebo jak jsme mu to říkali, Pepík? Ráďo, jak jsme mu to říkali tomu klukovi? Já bych to nerozbil, abych s tím takhle neoperoval, co jsem to nerozbil. Tak, jak teď, přátelé. Zase s tím kolem se bojím, jak jsem říkal už předtím. Ale je fakt dokonalý to kolo. Myslím si, že takovýhle detail by mohl to zvednout, prostě tu diorámku. Jak jsem říkal už na začátku tady toho videa, ty kytky to budu muset trošku nějak tam prostříhat, nebo pro... No, já si myslím, že to kolo tam je fakt pěkný. Vy to teďkon teda nemůžete vidět, jo. Tak bych vám to aspoň takhle trošku naznačil, jak tam vypadá. Jo, já si myslím, že tam vypadá fakt dobře, ne? Co? Mně se tam líbí teda, to je přesně takový detail. Takový detail, to prostě by to mohli vylepšit. Teď tam dáme tu želvu ještě k tomu, takhle. Tak. Zaparkovaná želva, takhle jakože přijela, nebo jak jsem ji tam předtím měl. Ještě možná byla takhle blíž sem. Ne, takhle jsem ji měl. No, už nevím. Takhle asi. Jo, je to takový, hned je takový živější, to diorámku s tím kolem. Fakt se mi to líbí. Ráďo, líbí se mi to. Já bych mu, co kdybych mu dal na ten, tu plynovou masku, kdybych mu dal na ten nosič třeba toho kola, co? To by jenom to špatný, že jo? Ale fakt takhle bych to... Tady můžou být jako třeba ještě někde ty kanistry, takhle. Samozřejmě jsou ještě očištěný, jen tak jako je tam zkusím takhle poházet někam. No. Máte tady hodně teda tu kamenitou, ten kanistr tady pořádně nedrží nikde. Jo, budem si hrát, jako si hrajou děti, jako holčičky s panenkama, tak musím hrát i s panáčkama, s vojáčkama, že jo, tak to musí být. Ne, ale to kolo se mi fakt jako líbí, fakt se mi jako líbí. Tak já si myslím, přátelé, že pro dnešek asi teda finitos. Vy to jste to přepneš teď nakonec, tak vám takhle ještě přiblížím to kolo, jak tady jako opřený je, jestli byste to viděli. Už to asi nebudu hejbat. Jo.
Když tak se to přetočte o pár minut zpátky, tam to uvidíte, jak je to natočený. Jinak ještě samozřejmě budu muset vybarvit, no, prostě tady tu trávu je to strašně stejně zelený. A ty kytky, to jsem říkal, že jo, ještě i ty kamínky každý trošku jinak a ještě celý to trošku vystínovat a ten bunkr nějak ještě vystínovat. A, takže práce ještě spousty na tom, jako jo. To, jak jsem to měl v Čáslavi, to byl takový opravdu, jenom spíš takový jako náčrtek to, jak bych si to představoval. Máme tady samozřejmě tady Pepíka. No, takže jo, přátelé, takže uvidíme se u dalšího pokračování nebo něčeho jiného, uvidíme, u něčeho se prostě uvidíme. A říkám, takových, není to ještě úplně jistý, ale takových 70-80% bych se chtěl objevit těch litoměřicích na tom zámku. Na tom kalichu, nebo jak se jmenuje kalich, litoměřický kalich, já fakt si teď nepamatuji, jak se to jmenuje. Věděl jsem to před chvilkou, to nevím. Takže přátelé, díky za pozornost a dávajte na sebe pozor a příště vám zase pokračovat. Tak jo, čau, ahoj.